vás u dalšího videa a dneska jsme se šli podívat na vyhlídky po Brně. Za mnou vidíte krásný druhý výhled na Brno. Toto je přesně to nejhorší období na točení jakýhokoliv videa, protože je brzo tma, je zima, je mlha. Dnešní video ale není o počasí. Pointou tohoto videa totiž bylo ukázat vám nové možnosti a příležitosti a abyste se jim nebránili. Protože můžete dělat nějakou práci, která vás baví, ale může přijít něco nového. Já v tuhle chvíli se věnuji multimédiím, což je foto, video, grafika. To jsou věci, kterým se věnuji, který mám rád, chtěl bych v nich mít nějaké uplatnění. Ale čím dál víc jsem otevřený jiným možnostem, co se týče biznisu a ostatních složek, protože nikdy nevíte, na co narazíte, co vás může dotáhnout k tomu, co vy chcete dělat potom posléze v budoucnosti, může to být propojený. Takže určitě nebojte se, buďte otevření novým možnostem a příležitostem. Pak tady mám ale ještě jednu věc. V společnosti koluje taková věc, že nejdůležitější složkou jsou peníze. To je bohužel omyl. Nejdůležitější nejsou peníze, ale kontakty. Pokud si vybudujete dobrý kontakty a dobrou strukturu kontaktu, tak se můžete dostat potom úplně ke všemu a je jedno, jestli ty peníze máte nebo ne. Takže to je takový moje moudro na závěr. My se uvidíme zítra u dalšího videa. Tak zatím.